A já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího videa. Dneska jsem tady u pizzama a máme tady krásný náš obchůdek. Četla jsem rady, ale já už jsem to hrála vlastně, když jsem to vydala, tak už jsem byla trošku naleblená a už jsem trochu hrála, protože potom vlastně po tom prvním videu tak mě to strašně chytlo a hrála jsem to celkem dlouho. Takže všechny vaše vychytávky a nápady a ohledně toho, jako co mi tam radíte a tak, což bylo hezký, ale už vím, můj plán na dnešní, jo. Jsem level 17, mám toho celkem dosti. Nejdřív si takhle projdem, jo. Dělala jsem to předtím furt jako by v této části. Samozřejmě teďka si chci pořídit i tu třetí část, protože mám tyhle ty dvě části a dělala jsem to furt jako nějak v podstatě do tohle toho kolečka. Samozřejmě v tomhle dílu bych to chtěla rozšířit o tu jednu a rozdělit to a mít kasy tady uprostřed, ať obsluha obslou, nebo prostě chápeme se, aby byly košíky hlavně na, jenom u těhle těch dvou. Musím říct, co byla kravina, pořídit si tohleto. Ten druhý na ty košíky, to je úplně na prd. Nebo ne na prd, oni mi chodí furt sem. A což je jako fajn, ale tady vždycky nemám košíky, takže proto jsem dala asi jednu kasu sem, aby odcházeli i těmito dveřmi a dávali košíky sem. Vyplatí se to, takže pak bych stejně chtěla mít jako tady asi dvě kasy, nebo jako častěji, nebo víc kas, ale zároveň se budu zaměřovat, aby vždycky jedna kasa byla tady vždycky u toho dalšího jednoho východu a zároveň tady, co se otevře nový. My si jdem samozřejmě nejdřív rozšířit náš obchůdek, protože co? Já už jsem na to měla, ale bohužel jsem to utratila. Takový to. Já si toho nevšimla a utratila jsem to. Takže asi tak. Tady tohle teďka mě napadá. Já to budu muset udělat celý na druhou stranu, protože já nechci, aby mi, nebo asi to budu muset koupit. No a to jsem, co jsem přemýšlela, tak to mi trošku jako teďka nevyšlo, přiznávám se. Peněz. Jo, a začala jsem si dělat podlahu, která jako není vždycky stejně, jakoby, vidíte, jestli mi to třeba střídá. Ale nikdo to nepozná, nikdo to nepozná. Takže budu muset to nějak někdy jako dodělat, ale ono to je celkem náročný, jak to musíte dělat po tom jednom bloku a marketku, to nebavilo. Končila jsem prostě, nevím kolik jsem si nepořídila, asi 450 těch bloků a už to bylo, já už to nechci dělat, takže asi tak. Jinak, otevřel se mi už tenhle ten krásný koutek nových potravin, takže jsem pořizovala rovnou tyhle ty dvě. A dál jsem zatím nekupovala. Co jsem se nějak jako všímala, tak mi tam hodně dávají tyhle ty kůřata. Takže já bych asi teďka viděla, že bych dopořídila tyhle ty dvě ještě jednu, abych to tam měla jako každý dvakrát. Protože víte, že já chci mít vlastně všechno dvakrát. Takže tak, bohužel mám už málo coinů, takže budu muset trošku, nebo peněz, tak, nebo chápeme se, ne coiny. WTF, to mám zase z jiný hry, že jo. Nehrajte více her dohromady, tak to budu muset nějak sem dát. Samozřejmě to možná jako dám, že ty kasy dám, to je úplně na prd, ne, kasy dáme doprostřed, budeme se držet furt toho stejného. Co úplně nesnáším, tak je to, že to musím vlastně celý rekonstruovat, když mi tam chodí ty lidi, to je úplně na prd. To je mega na prd, ale co se dá dělat? Jo, tady to můžeme ještě rozšiřovat takhle dozadu. O, takže to zase budu muset předělávat. Sice, když to udělám tak, jak jsem to teďka říkala, tak by to možná šlo. A já se pustím do té renovace celé. Hold, teďka mi tady nebudou lidi nakupovat chvilku. A budou mít smůlu. Budou mít smůlu. Hold, tady budou teďka chvilku sbírat všichni ty košíky, tuhle kasu tady zatím nechám, ta mi tam nevadí, ale hold, všichni mi tady budou nechávat košíky. Co se dá dělat? Hold, prodělám na chvilku, je, já jsem uklidila nějakou dekoraci. Ha, nevadí. Všechno to tady zrušíme. Vidíte, tyjo, takový kus jsem udělal, ale prostě prdplatný, jo, ještě tady mám starou tu, protože tak trochu jsem, jak se to tak dá říct, asi nijak. No prostě jsem to byla líná zvedat. Takže tak, já bych se teda snažila, kde máme prostředek? Tady máme prostředek.
A kasy dáme teda nějak tím letím. Jedna sem a taková ta lepší zase sem, ale jednu dáme tak. Čekat, my musíme trošku uvažovat tím, že budou mít málo prostoru ty na těch kasách, jo, co se dá dělat. Ale dvě by se tam takhle mohly, jo, vejdou se tam, to jim stačí. Víc prostoru tyhle ty kočandy nepotřebujou, takže tady jsou jenom moje kasy. Krása. Možná jim to třeba rozšíříme jednou, ale zatím smůla. Lidi, teďka mi to tady prostě všichni budete házet na zem. Samozřejmě furt zůstanu u toho, že je na prd, že nemůžu chodit rychleji, to mi fakt jako vadí. Položím tohleto a pustím se do toho bez vás, protože si myslím, že to budu asi tisíckrát předělávat. Nějak jsem to teda upravila, ale nakonec jsem si řekla, že to budu dělat zase opět jinak, než jsem měla původně v plánu. Teďka tady musím sbírat strašně moc košíků. A napadlo mě, nevím zatím, jestli to je jako dobrá volba, ale zatím u toho zůstanu. Kasu si teda nechám takhle uprostřed, ale dělám si jakoby na těch obou dvou stran, na těch dvou stranách, co tady mám. Tak bych udělala vlastně dost podobný obchod, jako v obou dvou stran, že budou mít vlastně ten stejný sortiment, akorát to bude na té druhé straně. Nevím, jestli jo, ale prostě bude to tam stejný, akorát můžeš si to tam hodit. Chápete to? Mě to tam jako nechce pustit. Ok, měla jsem trošku menší bug, ale v pohodě už to je. Takže to budu se snažit takhle dodělávat, tady budu, vždycky kde je volný místo i tady, tak tam budu dodávat teda ještě tu druhou věc, samozřejmě tady musíme všechno doplnit a vypadá to, že sem budu muset dát ještě teda tohleto vždycky. Já jsem to sem původně nechtěla dávat, jakože sem dopředu, ale budu asi muset, jako místo tady na to mám, takže mi to nevadí. Nebo nevadí mi to úplně jakože, úplně extrémně, že bych to tam neměla mít, nebo nesměla mít, chápeme se. Takže já jim teďka samozřejmě chci pomoct, takže budu pomáhat a doplňovat věci, ať jsme OK a máme to všechno v pořádku. To mě třeba baví, jako. Ale nedělám to třeba tak často jako oni. Za tu dobu, co jsem tak trochu jako si předělávala svůj obchod, tak jsem vydělala 70 tisíc, což je jako dobrý. Samozřejmě by to mohlo být jako víc, ale dostačující to je. Jdu tohle všechno doplnit a pak půjdu nakoupit teda ty věci, co mi tady chybějí. A přemýšlím, že teda bych rovnou asi všechno teda vzala vícekrát, nebo taky ne. Ale co budu potřebovat, takže párky dvakrát a melon dvakrát, to nemám. A lidi mi to tady doplní, oni jsou šikovní, možná jim to chvilku bude trvat, ale zvládnou to. Tady třeba nechápu, že oni tady jako stojí a jako čučejí, nebo co, tamhle musíte jako doplňovat, tady to ještě není. Tady vezmeme tohle ten košík, který je tady navíc. A hezky to tady zaparkujeme. Ne, já jsem tam vzala jich víc. Co jsme teda říkali? Říkali jsme ty párky, ty jsou tady. Ty asi vezmu jako první, protože ty stojí dost. Tak abych je teda jako by měla. Pak jsme říkali melon, na to mám taky. A možná pomalu začnu teda, jo, led tam máme jenom jednou, tak ho koupíme taky. A začneme pomalu asi dokupovat, asi tu druhou stranu bych dělala asi všechno po jednom. Mlíko tam mám. Jednou u sebe, protože tam mám tři, takže tam dám asi, tam dám dvě, protože celkem jako jedou a navíc to jí to málo. A nebo ne, všechno tam dvakrát to tam dáme. Nebudu tam mít teďka všechno takový ty dražší věci, které asi jakoby moc nejedou třeba, tak tam dáme třeba jenom jednou. Chipsy můžeme vzít, ty hračky, jo, to brát nebudu. Banán, ten vezmem stopro dvakrát, ten celkem jede. Psí žrádlo jenom jednou. Jednou i, tak já už na to nemám, a to jdem znovu poskládat do toho, do naše obchůdku. A tebe tady nechám, nebo to tě dám jinam.
tebe posunu pak, ale zatím tě tady nechám. Na to, že mám celkem dost těch doplňovačů, tak to moc nestíhaj. A nebo zkusím refreshnout. Tady přemýšlím, že to dám asi jakože ne tak upraveně jako tamto. Takže to sem prostě jenom nandám a budu tady taková ta provizorní zatím, než to pořádně jako nějak doplníme, aby to vypadalo jako k světu. Takže to tam prostě teďka dáme a bude mi jedno, jak to tam bude. Hlavně, aby tam něco bylo, když tak, aby si něco teda koupili. Jo, ten melon, ne, ten chci jak sobě. A ještě jsem něco kupovala navíc. Jo, ty párky, tak tohle na ty šahat nebudem. Hezky tady to doplníme. Ještě tady psí žádlo. Vidíte, to máme skoro, skoro se to tam vešlo. Já mu hezky pomůžu. Nebo jim budu pomáhat. Samozřejmě naprd, že ten speed nefunguje, když něco doplňujete. Naprd. Trošku nechápu, tady mám menší bug asi, protože tam mám jako doplnit něco, co tam jako absolutně není, všimli jste si, tady jako nic není a mám to tam doplnit, ale nic tam není. Nevadí, já doplním teda tady párky a tady melouník a jo, ještě ty chipsy ty dám na druhou stranu. Oni to sem doplnějí a půjde jim to krásně, že jo. Taková provizorní to jde, si myslím. Nějaký sortiment tam mají, sice to není něco extra, ale to nevadí, něco tam je, když půjdu z této strany, tak si už můžu vybírat. Holci pak musí dojít sam. Jo, a tady mi chybí jako ten, jo. Jo, ten týpek, on je totiž tady. No, týpko, až ho tam obsloužíš, tak tě tam pak dám a koukám, že tady tak trochu jako nestíhají s vozíkama. Nebo aspoň mi to tak přijde. Já tohle týpka rovnou vymažu, ať mi jde sem, ať neobsluhuje jinde, to mě nenapadlo vlastně předtím to zrušit. Takže týpko, už tam nejseš a pojď sem hezky. Tak, krása. Rovnou pomůžu sem doplňovat teda ty vozejky, protože mi všichni odcházejí teďka tentokrát tudy a nikdo mi nechodí sem. Jo, a teďka tady to beru jako po jednom. Jo, ha, on to tam asi nikdo nechal. Prostě ty vozíky, mám jich sice hodně, ale ty lidi to tam prostě nedoplňují, i když to mají třeba na ty tři, sice jo, mám tady typka, který to doplňuje třeba po jednom, ale aspoň něco. Asi tohle je nejvíc takové nejvíc utravné, co může být, že to tam musíte doplňovat, jak ten vocas, ale teďka mi odcházejí tudy, takže jiná možnost nebude, pak někdy třeba budu odcházet tudy. Ale to bude asi otázka budoucnosti, protože Maki to bude trošku asi trvat, než to uspořádá podle svých představ. Myslím si, že to máte taky, ale koukala jsem, že hodně z vás hraje tohle, takže což je úplně fajn, mě to taky strašně baví. Ale nestíhám, no. Mám jako hodně vozíků, ale málo pracovníků, přitom je mám všechny obsazený, který můžu mít, ale hold to nestačí. Možná tohle by už možná mohlo stačit, už jsem taková jako naběhaná až. Takže to spíš půjdeme zkontrolovat dovnitř a ještě něco doplníme na druhou stranu, kdyby náhodou. Sice jo, tahle týpka, ta je dobrá, ta mi to tam dostává po těch třech, ale vždycky, když přijde nějaký ten... Tady, kámo, nevím, co chceš, jo. Prostě nějaký bug. Vždycky, když přijde ten autobus, tak fakt nestíhám, jako fakt hodně brutálně. Ale, jakž tak jsme všechno doplnili, která sem zatím kasu dávat nebudu, protože tohle to nemám koupený a zatím neplánuju. Když už tak teda koupím, teda dám kasu sem. Kdyby náhodou sem někdo chtěl jít, tak je obsloužím. Jednoduše. Hold. Prostě kasa jsem ještě já, no i když možná já si to takhle upravím trošku lépe. Lépe, Maki potřebuje trošku lepší to. Okej, to by možná šlo, jasný. Rovnou se mě tady někdo ptá na něco. Chtěla jsem si i pořizovat vlastně tady nový tyhle ty místa, mám jich celkem dost. Vždycky tady mám jedno, vždycky jedno pásmo a políčko mám volný, to jako sem ho můžu přetisknout úplně k tomu, ale mně se to zatím líbilo takhle. Samozřejmě už to je celkem drahý, co si budem. Nevím, kolik to mám, typu 10, 2, 4, 6, 8, 10, no 10. A už je to hodně, hodně, hodně drahý. Takže, a vidíte, rovnou se to hezky level up, krása, jsem 18. Koukala jsem, že někdo z vás, tady mám i Melisu, která je 21 hustý. Oho, 4000, mi se tak vždycky líbí, jak ty lidi, někteří úplně jakože kupujou, nebo spíš zaplatí takový mailan, třeba okolo těch 5000 a někdo,
83. To je většinou důchodce, toho jsem si všimla, že většinou tyhle ty, tak mají to 83, no tohle taky 219. Nevadí. Jo, ono je východ. Ono je východ tady. Jo, tak já to možná obrátím. Možná to obrátím, to by možná bylo dobrý. Ale Maki si toho nevšimla. Jo, a ještě bych mohla dát pryč tuhle tu kytku. Tam mi tam totiž co překáží. Takže to dáme takhle. A kytku dáme sem. Sice není extra, jako nevypadá to nějak, že by to udělalo. Wow! Ale nevadí, dostačující to je. Samozřejmě já to asi budu doplňovat na téhle straně, sice jo, tady mám týpku, ale to asi moc doplňovat zrovna dvakrát, třikrát nebude, takže to budu dělat hold já, co se dá dělat, ale to nevadí. Jo, celkem tak asi se tady vyplatí, už mi sem chodí lidi, takže to je úplně fajn. A já si myslím, že tady bych to mohla ukončit. Předělali jsme to, rozšířili jsme to, viděli jste mě, určitě mi napište do komentářů třeba, jestli máte nějaké vychytávky, jestli někdo to má tak, jak to zamýšlím já, asi teoreticky. Hodilo by se mi to. Budu vděčná, když mi to tam napíšete, já si to hezky přečtu. A my se uvidíme u dalšího dílu, asi určitě, ale určitě budu hrát, abych to měla jako lepší zase. Uvidíme, co vymyslím do příštího dílu, takže tak, mějte se krásně a čus.